Já už jsem chtěl začít tleskat s tím představování. Já jsem věděl v 70. letech a 80. nám tenkrát říkali, že máme být ticho a poslouchat a nevybočovat. A já když slyším tyhle věci, tak vždycky jste nervózní hrozně. Malý takový jakoby test na úvod. Je tady někdo, kdo o tom neslyšel nikdy? Komunitou podporované hospodářstvo, ať vím třeba, že by si nepřenechat slot nikomu jinému. Zvedněte ruce pořádně. Vy jste o tom neslyšeli? Tak já to zkusím. Dostal jsem za úkol představit naši KPZ-ku, kterou jsem spolu založil před 5 lety na jihu Prahy, konkrétně v Modřanech. Kdo jste někdy byl v Praze, Modřany, to je taková petrželka naše vedle jižního města. Tohle to mě teda odpadává, tak já budu takhle si držet ucho, to je proto, že mě se hejbe drát tady, byste si říkali, co to tam dělám. Mně se klepou ruce, takže to nejradši. Já jsem stáhl ve 3, jel jsem si 3 kafe, takže já jsem úplně z kofeinu jako vyklepaný. Tak chtěl bych vám říct, co to je, jak to funguje. Chtěl bych vám říct, proč se divím vlastně, že v tom nejde víc lidí, protože je to jedna z nejlepších věcí, která se mi stala za posledních 10 let. Chci vám říct o své osobní cestě, jak jsem se k tomu dostal a v čem nám to změnilo život. A neumím to s časem, takže je možný, že to nedomluvím, tak to jako třeba rozpovídám jenom. Tak nejdřív pojmy. Je to vlastně, dá se říct, symbioza zemědělce a nás jedlíků. My máme zajištěné jídlo, o kterém víme, jak vyrostlo nebo jak se zpracovalo, a zemědělec, polnohospodář má zajištěný odbyt. A je to vlastně svým způsobem, dalo by se říct, socioekonomický koncept, je to způsob distribuce jídla, který velmi hezky, hladně hackuje takovou tu dominanci těch supermarketů a propojuje lidi a vrací je na zpátek k jídlu. Je to něco, co vlastně to není světoborného, to je něco, co jsme znali vlastně od babiček, ale v té formě, v jaký to přišlo k nám do Evropy, tak to vzniklo v 70. letech, se objevily první KPZ-ky v Japonsku, v Německu a ve Francii a k nám se to dostalo do Prahy v roce 2008 z Francie a první KPZ-ka na Tousově dvoře vznikla v roce 2009. Tak, proč se do toho pustit? Já mám 4 základní důvody, které uvedu. První bude takovým složitým citátem od Michaela Pollena, takový zajímavý člověk, který se věnuje jídlu. S dovolením přečtu. Co bychom měli jíst? Jeste jídlo. To se poslední dobou ale snáze řekne, než udělá, obzvlášť, když se každý rok v supermarketech objeví 17 000 nových produktů, soupeřících o vaše peníze. Většina z nich si ale nezaslouží být nazývána jídlem. Osobně jim říkám uživatelné náhražky jídla. Jsou to směsi vytvořené potravinářskými odborníky, skladající se především z přísad získaných z kukuřice a soji a chemických aditivů, s nimiž má lidské tělo teprve nedávnou zkušenost. Výzva jeste dobře, dnes tedy znamená především vybrat se skutečné jídlo a vyhnout se průmyslovým novinkám. Takže důvod pro mě, mega důvod, já jsem otec 2 dětí, proč KPZ-ku, tak protože se dostanu k jídlu, o kterém vím, jak vyrostlo, jak se vypěstovalo, vím, že to je jídlo, že to nejsou potraviny. Důvod číslo 2, ten uvedu tímhle citátem, který říká, to není v prdeli, to je v lidech. KPZ-ka je výborný způsob, jak se potkat s podobně smýšlejícíma lidma, jak vytvořit smečku, jak vytvořit kmen, jak vlastně se pustit pak do dalších projektů. Další citát, 3. důvod. Většina podzemní vody v Česku je znečištěna nebezpečnými pesticidy. Experti je našli i ve zdrojích pitné vody. Je to 3/4 roku starý titulek z Hospodářských novin, zdroj Český hydrometeorologický ústav. Nevím, jestli vy taky tolik jedete v řepce, jako my. Tak KPZ-ka pro mě je způsob, jak můžu aspoň mikro přispět k šetrnějšímu zemědělství, který neničí přírodu a neničí lidský zdraví. A poslední důvod, tohle je velmi zajímavý graf, vy se tam vidíte, je to distribuce holandských potravin, kdy na levé straně z vašeho pohledu máte 65 000 holandských farmářů, pěstuje jídlo a má ho nějak dostat ke zhruba 17 milionů Holanďanů. Co je na tom fascinující, je těch 5 čárek uprostřed, protože o tom, jak se to jídlo od 65 000 farmářů dostane k těm milionům lidí, rozhoduje 5 firem. To znamená v extrémním případě 5 lidí. KPZ-ka, nebo taky farmářský trhy, jsou výborný způsob, to je například ta čárka, vidíte tu čárku tam takovou drobnou, jak to vlastně hacknout celý a zrušit ty prostředníky a vlastně, já byste si všimli, že kromě politické demokracie je i ekonomická a vlastně nám to pomáhá vrátit se k demokracii, k tomu, aby malej fungoval s malým, bez velkých korporátních hráčů a aby peníze zůstaly tady, aby neodjížděly na nějaký neznámý účty někam pryč. Tak to jsou mý 4 důvody. Tak, teďka, jak já jsem se k tomu dostal, jaký jsou mý kořeny, jaká byla ta cesta. Tohle jsem já na zahrádce někdy 70, já nevím kdy.
Já jsem vyrostl takovým tom 100% zero waste prostředí, o kterým píše ta Beáše. Babičky mě hodně ovlivnily, zahrádky, králíci, možná jste to taky někdo zažili, takže vlastně žádný odpadky, protože cokoliv bylo v kuchyni, tak šlo buď na kompost, nebo králíkům, nebo slepicím. Nebyla žádná jednorázovost, všechno, když se rozbily boty, tak se to opravilo, když se vlastně cokoliv rozbilo, i vztahy, když se rozbily, tak se opravily, tak se nevyměňovali ty lidi, krásný. No, pak přišly 90. leta a s 90. letama, všimli jste si Kaufland, kdekoliv jsou, tak to tam milujou, všimli jste si moje oblíbený slogan. Tak přišla taková ta snová doba té jednorázovosti, ty pokurky v igelitu, ty baterie těch jogurtů, ty velké koše, ta prostě jako nádhera ovoněná a napajcovaná, prostě paráda. Člověk už nemusel jít na ty zahrádce, mohl tam zrušit tu řekvičku a nasázet si tuje a dát tam lehátko a pít drink. A když se mu rozbily boty, tak už je nemusel opravovat, musí ok, zahodit a koupit nový. Nemusel krmit králíky, prostě super. Kdo jste to zažili, asi je vás tady, tak prostě nádherný. Byl takový sen, já jsem časem zjistil, z kterého mě pak začaly probírat různé věci. Pro mě se staly čtyři takové jako aha budíčky. Jo. První bylo to, že mě z toho bylo blbě. A to jako doslova, mě například alergie, mě se zhoršovala alergie, dokonce se mi objevily různý potravinové alergie, například jabka, ty byly skvělý, že kdykoliv jsem si dal jabko, tak jsem začal utíkat, až jsem jednou zjistil, že jsem si dal jabko od babičky ze zahrádky a nic nebylo. Tak jsem to začal pozorovat a zjistil jsem, že mi je vždycky něco, když jdu někam do Byly nebo tenkrát do Dělovity a že mám alergii ne na jabka, ale na pesticidy. Tak to bylo jako aha, to bylo první. Pak jsme 4 roky žili vedle řepkového pole, přímo vedle, v zahradu a hned bylo řepkový pole. A teď vlastně z první řady, jako vy tady sedíte v té první řadě, tak já vlastně každý týden sezóně, nevím, jestli víte, že se to vepráškuje, nebo stříká, každý týden tam jezdí takový ty chapadla, kouknete se do technických listů toho, co na to stříká, úplně se vyděsíte. A pak, když zjistíte, že to máte i ve studni, tak to je zase aha. Pak jsem měl po 10 letech znovu, můj nejlepší kamarád je z Mali, to je v západní Africe, ale mám Burkinou. A to, co se tam za těch 10 let stalo, co jsem tam nebyl, tak to mě dlouho nic tak nerozhodilo. A obrázek té řeka Senegal, jenom jakože z plážičky, kdy oni nemají ten recyklační systém, to znamená, že mají okamžitou zpětnou vazbu na to, co z nich padá, z těch jako pytlíků a toho všeho. A protože jsou čistotní, tak to zametají a zapálej. A vlastně vzniká takový nedýchatelný koktejl, z který vás tam onemocnil. Další aha. A nakonec jsem otrávil svý děti, tohle je moje válča, protože jsem nastěhoval do bytu, kde byly čerstvý formaldehydové podlahy z Bauhausu. Když jsme šli do Bauhausu, tak Bauhaus řekl, je to všechno v pohodě, to je prostě v normálách, kdyby jste větrali. A to bylo další aha, kdy já jsem vlastně začal zkoumat, co to vlastně jako je, v čem to jako žije. A došlo mi to, co říká Friedrich Bergmann, že jsme zhruba tak svobodní jako vegetarián, který si má vybrat mezi vepřovým hovězím. Tak já jsem si připadal v té době v supermarketu, že tam přijdete a vlastně víte, že to je chemo, že to vlastně jako nechcete. A došlo mi, že už vlastně, pokud chcete živit svoji rodinu, tak abyste nebyli nemocní, tak nemůžete chodit do supermarketu. Musíte znát svého sedláka. Tak to byly vlastně jako že už víte, že to je špatně a teď vůbec nevíte, co s tím. Ale vlastně jsem si vzpomněl na ty kořeny. A začali jsme s různýma, našli jsme si paní na kuřata, našli jsme si jabka, kde se dají sehnat ořechy a různě jsme to takhle začali pytlíkovat. Vrátili jsme se k zahrádkám, já jsem zjistil, jak to baví, že to je skvělý způsob, jak se dostat v kumpu a dělat něco konečně jako rukama, protože moje práce je virtuální nebo takhle někde žvanit jako v zavřeném prostoru, že prostě můžu být venku. Takže vlastně úplně super. Pak jsem narazil na bedínky tenkrát, byly bedínky, tak jsem chvilku kupoval bedínky, až jsem objevil tu KPZ-ku v Toucově dvoře. A přes KPZ-ku v Toucově dvoře jsem objevil Honzu Valešku, což dramatická pauza, protože to byl klíčový člověk, který mi změnil život, podobně jako vy, který je tadyhle, tam ten s těma brýlema. Což je člověk, který jsem přinesl do naší části světa. Je to člověk, který nám vlastně poradil, jak to založit, tu KPZ-ku. A vlastně to bylo velmi jednoduché. On říkal, hele, potřebujete 3 věci. 10 rodin, sedláka a místo, kam mám bude sedlák toto jídlo vozit. Tak já jsem zburcoval pár sousedů, pár lidí u nás ve škole, napsal jsem to na Facebook, šup, a bylo najednou 15 rodin a nějak se to jako rozjelo. To byla úvodní zkuska, kde nám to ten Honza vysvětluje. Takhle vypadala první zelenina, dokonce tam jsem dneska zjistil, že byly i jabka. Je to nějak hodně v pitlících, teda z dnešního pohledu. Na hodně pokus.
A to byl náš první plesnivý takový jako sklep, který jsme si pronajali od Piura Chomutře, no tam nám to Miloš Kůta tenkrát byl na sila vozil. Tak tohle to je teďka přežení na zpátek z pikniku, takový jako zahájovací zelené střechy. S tím, už jsem říkal, že to je zhruba 40 hodin, lidi odcházejí, přichází, takže já ani nevím. Základem je zelenina, je to vlastně symbioza se svobodným statkem, což je taková zajímavá parta lidí u Litoměřic. Probíhá to tak, že v dubnu my zaplatíme 3 až 1, rozumíte korunám, když řeknu koruny? Já nevím, eura. 3 až 11 tisíc korun zaplatíme na rok podle toho, jestli chcete brát plný podíl, tomu říkáme, nebo poloviční, jednou za týden nebo jednou za 14 dní. To znamená, že máte 4 varianty. My hodně vaříme, takže máme plný podíl každý týden a platíme 11 500. Od 34. tenhle ten rok do Vánoc pak dostáváme každý týden to, co ten Jarda se svojí partou prostě vypěstuje. Což na začátku je hromada špenátů, saláty, teď jsme měli pytel špenátů, tak musíte jako vymýšlet, co s tím. A nakonec, jak ten rok, tak máte tak to těžké, že jo, tak máte řepu, mrkev, takový ty těžké věci a musíte zase vymýšlet, co s tím dál. Tak, vypadá to takhle u nás, máme teďka kamarádka nabídla garáž, kam to Jarda a jeho parta prostě v pondělí vždycky zavezou. My víme, že od 13 dál se tam dá vozit, máme vždycky takovýhle rozpis a každý si to tam naváží. Je to vlastně jako v krámě, v bednách a my víme, že prostě kilo pastyňáků, kilo mrkve, něco je na kusy, něco se prostě nabere, se svýma přemozkama tam přijedem a šup a fičí se vařit. Protože nebydlíme všichni vyloženě vedle sebe, přestože jsme z jedné čtvrti, tak spolu komunikujeme na dálku přes Basecamp. Tady to je jenom print screen různých komunikací, co my tam řešíme, jenom jako pro zajímavost. A to nám trošku ujelo, tady tímhletím slidem se snažím říct, že kromě zeleniny, my takhle kupujeme dneska suchý jídlo, mléční potraviny, vejce, maso, občas maso teda moc ne, teďka dořídíme kafe, víno a kupujeme domácí chemii. Kyselina citronová, jedlá soda, prekarbonát, tajet, vlastně to je 4 věci, které využíváme. Jinak mě osobně jako spoluzakladatele, my jsme založili ve dvou, to stálo 3 roky práce, 3 roky vlastně mě trvalo, než vlastně ostatní se pořádně zapojili s tím, že já dneska jenom jako to pozoruju a raduju si, jak to funguje, máme to jídlo a tu komunitku, je to prostě paráda. Hodně mi v tom pomohl Facebook, Basecamp, já o tom hodně píšu a dost potkávání se takhle naživo. Pak to byly, pro některý lidi teda musím říct, že jako zvyknout si na to, že jahody nejsou v lednu, je jako těžký, jo? Že prostě jo, rajčata třeba nejsou v lednu, to, jako, to si musíte zvyknout. Pak si musíte zvyknout, už jste zvyklí na 24/7 Tesco model, tak prostě v pondělí od 13, pokud jsou saláty a je vedro, tak prostě to tam nevydrží moc dlouho, takže máte třeba den nebo dva přijet si po tu zeleninu, takže tam jsme museli být hodně striktní a stanovit, že kdo si to nevybere do středy do 12, tak se to prostě zavaluje, kdo tam přijede poslední. Své pomoc taky hodně lidí je zvyklý, že nám to jako někdo zařídí. Takže já jsem 3 roky musel vysvětlovat, že jsme své pomocná skupina a že potřebujeme, aby jsme dělali tohle a že to nemůžeme dělat sami, tam 2-3 lidi. A pak váží se z toho, co je, to vlastně jako kdybyste vařili ze zahrádky. Že prostě vám přijede, jak jsem říkal, hromada špenátu a teď musíte nakoumat s tím a to taky každý nedá. Tak, změnilo nám to systém uchovávání jídla, tohle od nás z domova, dvě základní věci jsme změnili, všechno uchováváme, všechny suché věci v těch sklenicích a pak nám pomáhají mokré útěrky, do kterých balíme zeleninu. A to se nám osvědčilo nejvíc, jakože nám to vydrží v té lednice nejdýl. Zajímavý takový happening, jednou za 8 týdnů objednáváme tady od kamarádů z Bezvolovýho krámu pražského. Vlastně veškerý suchý potraviny, vždycky je to skvělá záminka se potkat a pro nás získat prostě jídlo, kterýmu věříme. Mě osobně baví sezónní nákupy, to znamená, když jsou rajčata, papriky, tak nakoupíme a vaříme kečupy a omáčky, je to prostě super. Merunky, česnek, dýně, mekev, ty věci, které se dají, máme sklep, takže se to dá skladovat nebo různě jako fermentovat a zpracovávat. A já zase člověk, který sedí furt u kompu, tak je to výborná příležitost jako dělat něco rukama. Já to miluju a přál bych si toho víc. Tak, a KPZ-ka je finisher, jo? Vždycky je to dobrá záminka pobejt s lidma, s kterýma máme fajn, takže se dají vymyslet různý věci. Tady jsme vyráběli domácí prací prostředek,
výborní jsou samozběry, nebo jezdíme na statek, že jo, tam prostě tam jedeme něco sbírat, nebo prostě tam jako se jako své a nějak prostě pomáháme. Šlapem zelí, i když to by se dalo jako do toho zapojit, to jsou mý dcery. To je tak dobrý, ale to jsme ho poprvé snědli. Představte si jako všechno. A co z toho, a to je vlastně jako finále, dvě věci úplně nejvíc. Tohle mám od Péti vašeho. Do supermarketu občas chodím, připomenu si, co všechno nepotřebuji. Já jsem se, přátelé, stal Dalai Lámou. Já chodím do supermarketu občas koupit něco pro naší halušku, DFNka. A my to neumíme po zobalově, jenom jsme líní, tak tam budeme koupit ten kolínka, kde my vaříme. Takže my jsme prostě dokázali to, ten systém hacknout, já si toho vážím, jsem za to vděčný každý den, že tam nemusím chodit, protože mě tam bylo vždycky blbě. A druhá věc je, že jsme tím získali a získáváme vlastně svým způsobem rozšířenou rodinu, že my najednou jsme obklopení lidma, kteří pro nás nejsou cizí, že to jsou prostě kámoši. A což je fenomenální, kdo máte děti, tak víte, jak je prostě v tom dětem dobře. A skončím Freudem, který už se ptali na recept na štěstí, tak říkal, potřebujete Leben, Gunnarweiten. Potřebujete blízký vztahy a smysluplnou práci. A já mám pocit, že APZ tam mě v tom prostě pomohla. Žít šťastnější život. A já se divím, že v tom nejde víc lidí. Takže doufám, že jsem tady někoho naprt nebo natknul nebo něco a že si o tom budete chtít zjistit něco víc a třeba někdo něco rozjedete. Kdybyste chtěli, tak tady jsou nějaký linky, které vám to můžou pomoct. Ty první dvě je Honza Valeška, což je náš guru, který ho tímhle doporučuju. A děkuju. Tajte se a už to hlásí.